CML. Hovoří CML. Centrální mozek lidstva. Nebezpečí. V hvězdném prostoru AL-36 propočten neznámý objekt směřující k Zemi. Kontrola nutná. Vyřadit běžné programy. Přímo za mnou je největší radioteleskop v Británii, Chilterská observatoř. Na poli před největším radioteleskopem se objevila největší senzace v problematice kruhů v obilí. Ráno 14. srpna 2001 zde objevili obrazec, který byl jiný než ostatní. Ze země to vypadalo jako změť. Z pole vystupovaly trsy obilí, jakoby naprosto nahodile. Ale když se večer začalo stmívat, objevil se obraz obličeje. Na obraz byla použita docela jiná technika, stejná, jaká se používá u tisku na papír. O 3 dny později se objevilo něco, co připomínalo čárový kód, řady vytvořené ze stojícího a polehlého obilí. A brzy je objevena překvapující podobnost. V roce 1974 vytvořil astronom Carl Sagan zprávu, kterou NASA vyslala do vesmíru z teleskopu Arecibo v Puerto Riku. Byla to binární čísla, která dávala dohromady grafický kód a nesla základní informace o lidech a planetě, kde žijeme. O 27 let později se identický obraz objevil v poli přímo naproti teleskopu. Při bližším zkoumání se ukázalo, že kód má podstatné rozdíly. Saganova zpráva popisovala náš systém počítání dominantní chemické látky ve věcech, ze kterých se skládá život na Zemi. Náš kód DNA, lidskou výšku, počet lidí a fakt, že žijeme na 3. planetě ve sluneční soustavě. Nakonec tam byl nákres našeho radioteleskopu. Zpráva, kterou jsme přijali, obsahovala stejný systém počítání, ale křemík místo uhlíku. Obrazec také jasně ukazoval lidskou postavu s větší hlavou k poměru k tělu. Také vysvětloval, že mají ještě jeden řetězec v DNA. Jsou asi 120 cm vysocí, obývají 3., 4. a 5. planetu ve své sluneční soustavě a jejich populace čítá asi 21,3 miliard obyvatel. Teleskop byl nahrazen něčím daleko složitějším. O rok dříve se na stejném místě objevil jiný obrazec. Je to ten samý obrázek v jejich kódu, nebo jde o jejich teleskop? Pokud to není extrémně chytrý a vypočítavý lidský vtip, je to vážně odpověď od mimozemské civilizace? Kruh v Chilterně podpořil spekulace o tom, kdo zatím je. Jsou to mimozemšťané? Odkud pocházejí? Za jakým účelem s námi komunikují? Následující rok se skoro v ten samý den objevil další obrazec, který podpořil teorii o mimozemšťanech. Tentokrát to bylo v Crabwoodu poblíž Winchesteru v Hampshireu. Znovu vidíme obličej, ale ten připomíná nepochybně něco mimozemského. Obraz také obsahuje objekt, který se podobá našemu kompaktnímu disku a zdá se, že je na něm zakódovaná zpráva. Tentokrát byla použita i jiná technika, horizontální vzory s různou šířkou, které připomínají televizní obraz. Zpráva připomíná spirálu, která se skládá z několika čtverců. Kryptologovi Paulu Vigejovi se podařilo zprávu rozluštit. Pro analýzu jsem ten disk musel zvětšit na počítači, abych zjistil, které obilí stojí a které je polehlé. Když jsem to udělal, všiml jsem si něčeho, co vypadalo jako chyba. Byl to malý trs, který byl poloviční.
Říkal jsem si, že je to divné, ale opakovalo se to docela pravidelně. Spočítal jsem je a ukázalo se, že se objevují každých 8 bitů. Z počítačového hlediska jde o nějaký binární kód. Převedl jsem to tedy do amerického standardního kódu pro výměnu informací, což je standardní kód, v němž se kóduje abeceda. A pak se začala objevovat slova. Takže jsem projel celý disk a získal úplně konkrétní zprávu. Ta zpráva je v angličtině a zní: pozor na posly falešných darů a jejich plané sliby. Hodně bolesti, ale stále je čas. Venku je dobro, bráníme se pod vodu. Kanál se uzavírá. Mnoho lidí bylo překvapeno. Buď existují mimozemšťané s takovými obličeji, na které bychom si měli dávat pozor, nebo je to obraz odesílatele. Znamená to blízký kontakt se sousedy z vesmíru? CML. Hovoří CML. Centrální mozek lidstva. Řekl mi, že ty dvě kamery v autě jsou infračervené, hodně citlivé a schopné zachytit veškeré viditelné světlo. Sebou na kopci měl fotoaparát nastavený na dlouhou expozici, přístroj na zvětšování obrazu a ještě jednu kameru velmi citlivou na světlo. Ukázal nám zvětšený záběr lokality a v 1:35 na těch polích žádné útvary ještě nebyly. Seděli jsme tam a jen tak si povídali. Krátce po 3 hodině se najednou silně zablesklo a bílé světlo ozářilo celou krajinu. Tovinovi připomnělo, že by měl jít k autu a vyměnit kazety. Tak tam šel, vyměnil je a vrátil se. Povídali jsme si asi dalších 20 minut. Najednou se trochu vyjasnilo, nejspíš se protrhaly mraky, a my jsme na poli uviděli sotva postřehnutelný stín. Poprosil jsem Vina, aby se podíval přes kameru. Řekl, koukejte vstát a pojďte se na tohle podívat. V tu chvíli, to bylo asi ve 3:15 ráno, jsme zjistili, že se na Eastfieldu objevila pozoruhodná formace. Vin točil a my kvůli focení čekali, až se rozední. Samou radostí jsme poskakovali sem a tam. Když se rozednilo, jeli jsme s Paulou autem k poli. Vin ještě natáčel a tak nás zabral, jak jako první asi v 4:30 ráno vstupujeme do formace. Později byla provedena analýza materiálu natočeného z auta dvěma kamerami zapnutými zhruba od 11 hodin v noci do 5 hodin ráno. Pokryli celé pole a pokud by tam bylo jakékoliv světlo, určitě by ho zachytili. Natočili jsme projíždějící auta, máme přesné časové údaje. Kamery v tomto úseku zachytily všechno. Dohromady 16 hodin materiálu. Některé kruhy formace kopírují nerovný terén a jsou deformovány tak, aby při pohledu zhora působily jako dokonalý kruh. Je to další důkaz nevysvětlitelného původu obrazců v obilí. Tu formaci nemohl nikdo vytvořit. Pokud by v poli bylo světlo dosahující sotva 1 nebo 2 setin kandely, kamery by ho zachytily. Navíc bychom si ho z kopce všimli, protože jsme sledovali Eastfield takřka nepřetržitě. Kromě logistiky spojené s vytvořením takové formace, je třeba vzít v úvahu její složitost i to, že kruhy jsou oválné a jako kruhové se jeví jen zhora. Překvapivé jsou ovšem i další věci. Když se Gary King a ostatní dívali na nahrané kazety, uvědomili si, že kamery zachytily i záblesk světla, který Winstonovi připomněl, že musí kazety vyměnit.
Při analýze kazet jsme zjistili, že první viditelné známky formace zachytily objektivy kamer už ve 3 hodiny 20 minut a že světelný záblesk natočený na konci první kazety trval 3,5 milisekundy. Byl to elektromagnetický impuls velmi podobný blesku. A 7 minut na to byly na záznamu patrné známky toho obrazce. My ho ale uviděli až asi o 20 minut později. Zatím je to zřejmě jediný případ, kdy byl po celou noc na nějakém poli pořizován nepřetržitý záznam, který by vyloučil možnost, že by se tam někdo pohyboval s laserovým měřícím zařízením nebo jiným zdrojem světla. Pokud vím, tak je to nejlepší a nejobsáhlejší záznam vzniku kruhů v obilí. Agrosymbol se objevil na poli během jediné noci a tuto neuvěřitelnou událost zachytili kamery Winstona Keeche v přítomnosti svědků Garyho Kinga a jeho přítelkyně Polly. Je to nezvratný důkaz toho, že kruhy v obilí jsou mimozemského původu. Tato událost ze 7. července roku 2007 se zapíše do dějin jako jedna z nejvýznamnějších od zrodu tohoto fenoménu v 70. letech minulého století. Mimo to je třeba vzít v úvahu ještě jednu věc. Pokud by kruhy v obilí byly dílem člověka, pak bychom byli svědky opakovaných projevů vandalství vůči majitelům polí, na nichž se piktogramy objevují. Za utrpěné škody však dosud žádný z nich trestní oznámení na neznámého pachatele nepodal. CML. Hovoří CML. Centrální mozek lidstva. Slunce a země ocitnou na jedné přímce. Tento jev se opakuje vždy 20. května. Nalézáme zde ovšem i symbol, který představuje částečné zatmění slunce. To nastane 20. května v roce 2012. Poukazují tedy na zcela konkrétní datum a uvádějí den i rok. Je zarážející, že v roce 2012 se 60 dní po jarní rovnodennosti, tedy přesně 20. května, ocitne slunce v pravé poledne v přímce s Plejádami, a to přímo nad vrcholem pyramidy Chichen Itza. Může to být jen pouhá náhoda? Dajíž je stotožňována se znamením podnáře, mohli mít shodný význam. Mohli by znamenat vodu poznání, pravdu, kterou vylévají na zem vyspělé bytosti přicházející z nebes. Pravdu, která přemůže falešné představy, v nichž lidstvo dosud žije a které nás nevyhnutelně vedou k sebezničení. Ve světle těchto úvah by tak kruhy v obilí bylo mne chápat jako nefalšovaný pokus o komunikaci. Myslím, že se jedná o první pokus o komunikaci. Není to zpráva. Je to hodně zpráv. Je to velmi propracovaný plán naší výuky. Velmi chytrý plán. Jsme totiž skorumpovaní a degenerovaní. A oni nám navracejí ducha. Takzvaná mimozemská tvář skryt lidské farmy vyvolává
vyvolala značné kontroverze, pokud jde o její autenticitu. Přesto ani po několika letech nikdo nedokázal, kdy se jednalo o podvrh, ani se nikdo nepřihlásil jako její autor. Složitost provedení simulující strukturu televizního obrazu, trojrozměrný efekt postavy, obtížnost spojená se zachycením binárního kódu spirálovitě, jako na opravdovém kompaktním disku, to jsou všechno stránky, které činí teorii o podvrhu značně nepravděpodobnou. Existuje ještě jeden podstatný aspekt pramenící z kódování zprávy. Některé formulace totiž připomínají majská proroctví. Věta "věřte, že tam venku je dobro" potvrzuje samotnou majskou koncepci vesmíru jako místa s pevně danými zákony harmonie. Věta "mnoho bude bolesti, však stále je čas" zdůrazňuje to, co bylo předpovězeno. Prostě bylo to podobné typickému archetypnímu pozorování UFO.
Vědci zabývající se kruhy v obilí se obecně shodují na tom, že kruhy fyzicky tvaruje moudrá přírodní síla, ale mnozí jsou přesvědčeni, že podivná energie je vedena vyšší inteligencí, která tvaruje kruhy buď ze země, nebo z větší vzdálenosti. Jedna věc je jistá, záhada kruhů v obilí stále není vyřešena. Ať jsou lidským tvorem nebo zprávou z jiného světa, jsou kruhy v obilí zdrojem údivu. Jsou vyrobeny tak, aby nás přitahovaly. Díváme se tady na další fázi historie. Díváme se na budoucnost, kterou doufáme uvidíme. Podle mne nejde o vážný pokus, možná od podvědomí, možná od nějaké vyšší inteligence. Ale myslím, že se díváme na informace o naší budoucnosti. Jsou tady, aby takřka pošťouchli lidstvo. CML. Hovoří CML. Centrální mozek lidstva.